Nice to see you, to see you nice. As a kind of presentation, I'm going to tell you what are my attitude towards fashion. Takže já jsem velice rád, že vás dneska vidím a dneska v téhle prezentaci vám řeknu o svém postoji k módě. I've been working as a fashion photographer for many years. Pracoval jsem jako módní fotograf několik let. Doing pictures, taking pictures, in fact, not taking pictures, but organizing photo sessions for several big and small companies. Takže několik let fotím a nejen to, dokonce také už několik let mám zkušenosti s organizováním různých focení kampaní pro menší i větší společnosti. Clothes companies, clothes producers and advertising agencies and I took pictures for catalogs and also for billboards, for many catalogs, and 8 of my pictures were on billboards all over Poland. Takže fotím pro firmy, které vyrábí oblečení, pro různé fashion značky a dokonce asi 7 nebo prostě více mých fotek bylo na billboardech po celém Polsku. Right now I am a director of Krakow School of Art and Fashion Design. V současné době jsem ředitel vlastně krakovské školy módy a designu. I was also a jury member of fashion contests in Warsaw, Krakow, Łódź, but also abroad in Hanover, Riga, Minsk and Budapest. Jsem také člen vlastně organizace Fashion Contest v Krakově, v Minsku, v Budapešti a what's the... I forgot. certainly it's not Paris and London. Takže, certainly it's not Paris and London. Jsem si jistý, že to není Paříž a Londý, ani Londýn. Today I'm going to discuss with you a hot issue. Tak dneska se budeme bavit o velice jako kontroverzním současném tématu. How to good look look good regardless of age. Vlastně jak vypadat dobře bez ohledu na to, kolik vám je let. My lecture is going to be divided into two parts. The first part is going to be a typical slideshow. Tak moje přednáška bude rozdělena na dvě části a první část bude Typical slideshow, and the second part is going to be a typical discussion. I'm going to ask you questions, and you will ask me questions. I'm not going to let you go without it. Super, takže vlastně první část bude klasická slideová show a druhá bude probíhat ve formě diskuze a tady nikdo vás nenechá odejít, dokud jako se nezapojíte. We are all surrounded, but fashion news, fashion shows, hairstylist advices. Takže všichni jsme obklopeni různýma novinkama ze světa módy, prostě s různýma komerčníma fotografiema, z přehlídek, z kampaní. Cosmetics ads and endless discussions. What to wear and what to buy and what to discard, how to clean our cupboard. Jak beauty, tak fashion reklamama na kosmetické produkty, oblečení, furt máme okolo sebe otázky, co nosit, co nenosit. But instead of searching questions what we are interested in, we are victims of external power. Ale vlastně místo toho, abychom se tak nějak určili svůj vlastní styl a řešili to, co nás nosí, v čem se my cítíme dobře, tak jsme v podstatě oběti té současné doby, prostě toho, jakoby, co nám kdo diktuje, jaký je určování trendu. They have certain goals to achieve. Jsou tady ve společnosti určitý cíle? Clothes companies, cosmetic producers try to force you to buy their products. A vlastně tady ty cíle se dali určují obrovský jako korporáty, který prodávají kosmetiku a oblečení a ty vlastně určují a diktují nám, co chce, abychom nosili a co kupovali.
even bloggers. Dokonce i blogeři. They are apparently friendly, but their goal is to make their blogs popular and their names popular. Tak blogeři se teda na první pohled jeví jako hrozně friendly, hrozně jako přátelsky, ale jejich opravdový cíl je teda, aby měli popularitu, followers. TV channels prevent you from grabbing your remote controller and pushing another channel. Vlastně TV programy se snaží vlastně nás odradit od toho, abychom zvedli ovladač a přepnuli kanál. They don't ask you questions. They give you ready-made solutions, but this talk is going to be different. Neptají se nás na otázky nebo na to, co nás zajímá, ale už jako rovnou nám servírují nějaký svoje nápady a odpovědi, ale tady ta přednáška bude jako úplně jiná. Okay, the first presentation is fasten after 60. I don't look at anybody, but perhaps somebody is after 60 right now. But if not, for young people, it would be interesting to look at fashionable people after 60. Takže první část přednášky bude teda o módě, která vlastně byla populární v 60. letech i po 60. letech. I need to translate a little bit from Polish. American businesswoman, philanthrop, icon of fashion. She was designer, interior designer for White House in Washington for 9 presidents. Takže vlastně americká ikona módy, americká influencerka, by se dalo říct, byla teda, originálně studovala interiorový design, dokonce se podílela na návrhu interiéru Bílého domu a pracovala pro prezidenty. In 2005, Metropolitan Museum of Art in New York organized an exposition about her style. V roce 2005 v Metropolitním muzeu New York Met organizovala vlastně výstavu svého díla, své tvorby. Look at her clothes. Podívejte na její outfity, na její oblečení. And another lady, Anna Piaggi, chief redactor of Italian Vogue. Další velice významná osoba je paní Anna Piaggi, je to vlastně šéfredaktorka italského Vogue. Also Betsy Johnson, American fashion designer. Další důležitou osobností je vlastně designérka Betsy Johnson, je to americká modní návrhářka. And right now about Poland, Polish actress and model. A nyní trošku o vlastně polské modelce a herečce. Daphne Self, model of the 50s, now 88 years old. Daphne Self je teda v současné době 88 let a byla to v 50. letech opravdu známá polská top modelka. Another model, she inspired Salvador Dali and now she is inspiring I don't know whom, but what do you think about her? Další modelka velice známá, která dokonce inspirovala Salvatora Dalího. A otázka je, co si o ní myslíte, jaký máte názor? Jasmina Rossi, model. Modelka Jasmina Rossi? My age. Ve věku pana Jerozyho? Helen Mirren, British actress. Britská herečka. Helen Mirren. Uh,
fashion photographer, a blogger of advanced style. Módní fotografka, blogerka, streetová fotografka. She photographed these four ladies on one of the streets of New York. Vlastně fotografuje street snapy a street shoty lidí na newyorských ulicích. Ernestine Shepherd, bodybuilder. Tak nějaká bodybuilderka, fitness koučka Ernestine Shepherd. That would be it for these elderly ladies, and I would like to ask you especially about these pictures. This picture, an important question. Tak, do you like this picture? Tak tady to z těch dám už ještě. Hands up. A teď otázka, co si myslíte o tady té fotce? Oh, only this. I would think everybody would like this picture because picture is interesting. And another question, do you think that it's a proper style for them? Otázka je teda, jestli si myslíte, zda tady ten styl je jim jako vlastní, jestli to je, jestli se to vůbec dá považovat za styl, nebo jestli to hands up. Je jejich jako osobní názor. Oh, great. Okay, so now another presentation would be about Krakow School of Art. Very short, just to show you where I am from. Tak další část bude o Krakovské škole módy a designu, jenom abyste si udělali představu, z jakého prostředí pan Jerzy pochází, kde pracuje. Wait a second. Zobrazování. Oh. It's our school. Naše škola. Modern from outside. Old from outside and a combination of modern and old. Vlastně tradiční zvenku, ale moderní a zároveň tradiční zvenku. A photographic studio. Fotostudio. We have many successes international in Poland and international successes. Máme mnoho úspěchů jak v zahraničí, tak like in Riga. Riga. Interior about our program. Language requirements. We have fashion college in English as a only school in Poland. Co se týče jazyků, tak máme škola módy, škola fashion je teda anglicky a je to jediná anglicky učící škola v Polsku. Mm-hmm. And now some dull. Not very interesting, dull, rather dull pictures. But why? I'm going to tell you why. That's how we dress usually on the streets. Takže tohle jsou obrázky vlastně, jak se většinou povětšinou tak jako oblíkáme, co se může na ulicích vidět. We dress quite simply. Oblékáme se relativně jednoduše, čistě. What is the essential for this style? Mostly a top and something like jeans or a skirt, and that's it. Co je vlastně pointa nebo základ tady toho stylu, tak většinou máme teda nějaký top, něco nahoře a pod tím prostě kalhoty, sukni, džíny a to je všechno.
What do you think about these pictures? My question is very precise. Do you think these pictures, not dresses, the pictures, are they boring? Co si myslíte o tady těch o oblečení na těchto obrázkách? J-Lo, also boring. Myslíte si, že to je třeba boringly mý? Dressed. So tell me, these pictures are boring or not? Jsou nudné nebo ne? Yes, more or less. And another question, do you accept this style you see right now? Do you think it's proper for you? Další otázka je, jestli se s tímto stylem ztotožňujete, jestli je vám vlastní? Hands up. Yes, of course, we dress like this. Samozřejmě ano. Takhle se oblékáme. Okay, that would be it. And right now I'm going to present you some interesting pictures of typical fashion. A nyní si představíme nějaké obrázky z takové typické jako fashion prostředí. Now I'm stuck. I need your help. Please help me, and in a second we will continue. Jenom technická pauza. Prezentace. Right now. No. Oh. Thank you. So. Now some pictures from the studio. Nějaké obrázky z fotostudia. You might wonder how to get such an effect. Určitě vás zajímá, jak se vůbec dosáhne takového efektu na fotkách. These trees are painted blue. Tyto stromy jsou namalované v podstatě. No Photoshop. Photoshop afterwards, yeah. Photoshop přichází pak. Why are they painted blue? Because this this fur was blue. That's why just to match. Vlastně to pozadí a ty stromy byly namalované modře, jelikož jeden z těch fashion doplňků byl taky modrý, tak aby to jako korespondovalo. After fashion shooting, sometimes you can catch an interesting moment. Po focení se může občas stát, že se zachytí jako hodně unique a zajímavý moment. Okay, for the time being, the last pictures were taken by me, and now
some students' pictures, I think they are going to be more interesting because in every civilization, students should be better than the master. Takže většina tady těchto obrázků bylo pořízeno mnou a nyní se podíváme na obrázky, které pořídili sami studenti, jelikož ve většině jako komunit tak to funguje tak, že prostě studenti jednou budou lepší nebo by měli být lepší než učitel jednoho dne. Now the obvious questions, obvious question like similar to the last one. Raise your hand when you think these pictures are interesting. Zvedněte ruku ti, kteří si myslí, že ty obrázky jsou zajímavé. Who would like to dress like this, or use apply a makeup like this? A teď řekněte, kdo by se takhle ale obléknul nebo si dal takový to makeup. Not very interesting picture, but I put this picture is what put here just accidentally because it's not a picture of one of my students, but of Steven Meisel. It's an anecdotic situation. It's Alla Maueck, our best models, picture taken in New York for Italian Vogue. Tady ten obrázek tady je ve své podstatě omylem, nicméně je velice zajímavý, protože je pořízený fotografem Steven Meisel. Steven Meisel, he does a great job when he is inspired, but sometimes for small companies like Miu Miu, he takes just good commercial pictures. Takže tady ta fotka je pro italský Vogue. Byla pořízená v New Yorku a Steven dělá velice zajímavé fotky, ale občas pro firmy, jako je třeba Miu Miu, tak dělá takové jako Obyknavěnné, jak mluví Rosjaně, normal pictures. Jako normální, prostě hezký, ale nic jako co by. And these pictures, fashion pictures, are under the water. Fotky pod vodou. The depth of this water was only 2 meters. Vlastně. That's interesting. Hloubka tady té vody byla jenom 2 metry. By the way, the problem with the presentation of fashion pictures is that we have on every screen a panorama view, and most fashion pictures are in portrait format. Vlastně takový menší problém fashion obrázku je to, že pokud chceme fotit na ulici nebo venku, tak je tam vlastně vždycky ta nějaká panorama a trošku to jako distraktuje od té mody, proto se často fotí ve studiu. Why is it so? Because fashion pictures are usually presented in magazines, and you have 2 fashion pictures on left and right hand, or on right page, you have a picture, and on left page you have text. Je to proto, protože obrázky ve fashion jsou většinou samozřejmě v časopisech a vlastně, aby tam byl takovej ten fokus, jaký chceme, aby tam byl na to oblečení, tak se to na to musí soustředit, protože většinou na levé nebo i stránce je fotka, na druhé stránce je text.
Okay, that would be it. And this is end of slide presentation. Tohle je konec teda slajdové prezentace. You look like $1 million. Sometimes people say that, and every woman would like to hear it. You look like $1 million. Vypadáte jako $1 million. You look like $1 million. It's a common expression in America. You look great. Přísloví v Americe. Yeah. To znamená to, že vlastně vypadáte dobře. And everybody would like to hear it, but what to do in order to get such applause from the audience, from your friends, from your friend, from your boyfriend, from your old boyfriend. A všichni by tady to samozřejmě chtěli slyšet, dostat tady ty komplimenty, nicméně co pro to udělat, aby vám lichotili lidi ve vašem okolí, přítel, kamarádi, rodina. In every age, so important question is how to dress your age. V každém věku se člověk musí položit otázku vlastně, jak se v tom určitém věku máme oblékat. And now conclusions. I have two conclusions. Usually during presentation, a conclusion is the time when you are tired of thinking. Tak závěr v této prezentaci je teda závěr takovej, že nebo dostaneme se k závěru, když už vlastně jsme unavení přemýšlet. My conclusion is, women dress themselves for other women. A teda náš závěr je ten, že ženy se oblíkají způsobem vlastně pro ostatní ženy. With some exceptions, of course. Usually hairdressers dress themselves for men. Takže jsou tam i výjimky, ale tak například kadeřnice se oblíkají tak, aby se třeba líbily mužům. Doesn't matter, we talk about female hairdresser or men hairdresser. They dress themselves for men. Nezáleží na pohlaví kadeřníka nebo kadeřnice, respektive se oblíkají tak, aby se líbily prostě obecně mužům. Talking about hair, your hair and the cut, I am tempted to mention, I have to mention. Teda ohledně hairstylu, ohledně účesu, tak tady se zmíní. That girls after 40 usually cut them a short cut of their hair. Je takový zvyk, že nebo většinou se děje to, že ženy po 40 si vlasy ostříhají. I think it's wrong because do you want to look like Angela Merkel or Angelina Jolie? A myslíš, že to je špatně, protože otázka je, zda chcete vypadat jako Angela Merklová nebo Angelina. So my first conclusion was women dress themselves for men and it's difficult to look right to dress your age. And the second conclusion, street fashion is completely different from that what you from we see on the catwalk. Surely you don't attend a fashion show to see the fashion from a kebab stand. Takže první závěr byl ten, že teda ženy se oblíkají většinou pro muže a další závěr je ten, že móda, kterou vidíme jak na ulici, tak vysloveně odvětví streetové mody je opravdu odlišné od toho, co se vidí na fashion weekích, na mole a tak. How could we benefit from fashion shows? Should we stay closer to the latest fashion show or should we stay closer to the latest proposal of H&M or Zara? A vlastně teďko se dostáváme do takový rozepře, jestli máme teda se přiblížit víc trendům, který vidíme na molech, na fashion weekích, v různých časopisech, a nebo jestli se máme dál prostě řídit to, co nám tím, co nám diktuje Zara, H&M a všechny fast fashion korporáty a řetězce. Now, please ask me questions or criticize me or say something by the restrict your question
first to the first conclusion that women dress themselves for other women. Tak teďko máte možnost se ptát, ale prvně bych poprosila, aby otázky směřovaly k vlastně prvnímu závěru, a což je, že ženy se oblíkají pro ostatní ženy. First question. Nobody wanted. No, prosím vás. Come on, guys. Come on, guys. What's going on? Nobody is asking me any question. No. I'm not going to let you out. Jako neodejdete, jestli se nebudete ptát, že? Okay. Let's go to the other conclusion. Dobře, tak teda k druhému závěru. How could we benefit from a fashion show? How could fashion show influence our style? Další otázka je teda, jak se můžeme inspirovat, jako jak můžeme využít toho, že se podíváme na přehlídku, jak to ovlivní třeba náš styl, co si od toho vlastně vezmeme. Please. Yes. Ask me something. Are you right now? No, powiedz po polsku. No, jak interesno jest, jak się ubierają ludzi w Košicoch, kiedy idą na prehliadku. Jest taka specjalita, że chcą wyglądać lepiej niż to, co się odohrawa na mole. No. Že všetci ľudia sa oblečú, snažia sa ukázať čo najviac najdrahších outfitov, ktoré vyťahnú zo skrine, len luburtinky, kabelky, birkin, ktoré sa ani možno na tú situáciu nehodia. A chcú tam sedieť, aby všetci patřili na tých, čo tam sedia, co tam šedzou, tak. A nie na tých, čo tam chodia. To je normálne. Ja chętnie patrzę na te panie z torebkami Birkin, które się tak wystroiły, bo ja wiem, że one się tak wystroiły też dla mnie. Nie tylko dla innych pań. Ja wolę patrzeć na nie niż na te modelki. A poza tym w Koszycach się nie wstydzą elegancko ubierać. Bo w Krakowie to ubiorę coś szarego. But I'm going to dress dark. Nobody would see me. I don't like to show off. And in Košice, especially women, they show off, and I like it. Yeah. As a man, I don't know about about the audience. Yeah. Jako často se děje to, že třeba lidi se obléknou vlastně černě a nezajímavě jenom proto, aby vlastně nezbuzovali nějakou extra pozornost, a naopak tady v Košicích pan Jerzy teda zaznamenal, že ženy to tak nedělají a že se oblíkají výrazně a zajímavě a že se mu to líbí. No, powiedziała extra pozornost, wygląda na to, że trzeba, it looks like we have to finish, and I would like to thank you for your extra pozornost. Takže díky za všechno.